Řábek, Růžička zkoušel ještě zpracovat. Možná to chtěl ránu z první, ale bude se vylučovat. Dvě minuty za sekání. Ukazuje sudí Adam Tika pro... Nebo ne, dvě minuty. To gesto bylo směrem k šatnám. To by znamenalo trest do konce utkání. Já měl pocit, že Adam Tika se jenom neorientuje a neví v tu chvíli, kde jsou trestné lavice. Pět minut a do konce utkání za sekání pro Tomáše Marcinka. Stejně jako včera, řekl to Adam Tika, tak jak Miroslav Forman včera, ještě dřív než dnes Marcinko, dostává slovenský útočník pětiminutový trest. Au! Velmi přesně zhodnocená situace od mužů v pruhovaném. Tady se mi zdálo, že ta intenzita je snad ještě větší než včera od Miroslava Formana, který od předsedy disciplinární komise dostal jednozápasový trest. Tady by to snad ještě chtělo víc, ale uvidíme. Každopádně tady na ledě nemůžou rozhodčí dát větší trest. Dávají ten maximální, stejně tak jako včera Formanovi. Marcinko dohrál a Sparta má pětiminutovou přes.